Dobrý den, milí diváci, je čtvrtek 13. února a my vám přinášíme další premiéru Brněnského oka. Pojďte se spolu s námi podívat na to, co nového se stalo v jihomoravské metropoli. Dopravní podnik nasadil na vybrané linky preventisty. Jarní prázdniny nabídnou řadu možností, jak trávit volný čas. Brněnští volejbalisté nestačili na odolenou vodu. Jízda v tramvaji s hlučným opilcem není pro většinu cestujících příjemným zážitkem. Takovým situacím by měl napříště zabránit pilotní projekt dopravního podniku města Brna, který nasadil do provozu takzvané preventisty. 22 preventistů vyčlenil dopravní podnik z řad svých zaměstnanců. Nasazuje je na vybraných linkách v pravidelných časech tak, aby v ideálním případě byli ve všech vozidlech u všech dveří. Cestující kontrolují při nástupu dovnitř. Preventisté by ve vozidlech měli zajistit větší bezpečí, větší pohodlí a ideálně by měli vozidla MHD zbavit těch nežádoucích cestujících, kteří mohou ostatní cestující nějakým způsobem obtěžovat. Preventisté do tramvají nepustí lidi bez jízdenky, špinavé nebo opilé, ani ty, kteří konzumují nebalené potraviny. Právě možnost vyloučit z dopravy třeba pasažéry, kteří páchnou, vzbudila rozporuplné reakce. Podle Hajlichové ale půjde o extrémní případy. My máme samozřejmě v té skupině našich neplatících cestujících i početnou skupinu takových těch cestujících, kteří mají v tom svém počínání takovou recidivu, takže v podstatě ty jejich pokuty se stále opakují a oni už nemají ani nějaký vůbec potom smysl nebo nemají snahu ty pokuty nějakým způsobem hradit. Takže tato preventivní složka by měla ideálně takovéto cestující do vozidel vůbec nepustit. Tady je to o tom, v který tramvají se topí, kde se nám chcou ohřát ty, co neplatí nebo co se chcou opravdu ohřát. Po třech měsících dopravní podnik svůj pilotní projekt vyhodnotí a na základě výsledků pozmění nebo rozšíří i na autobusy a trolejbusy. Uzené patří k nejoblíbenějším pochoutkám moravské kuchyně. V sobotu se o tom mohli přesvědčit návštěvníci hradu Veveří. Ochutnat tuto specialitu přijeli 3000 lidí. Vůně uzeného přitahovala v sobotu návštěvníky hradu Veveří. Jeho nádvoří se proměnilo v jednu velkou tržnici, kde bylo možné koupit produkty několika menších řeznických firem a další pochoutky, které patří k typickému českému, neprávě racionálnímu jídelníčku. Akci pořádala nadace s názvem Evropské centrum pro ekoagroturistiku. Akce je letos podruhé, první rok, v loňský jsme si to vyzkoušeli a musím říct, že nás velmi překvapilo, kolik lidí má zájem o kvalitní uzené a uzeniny. A na druhou stranu jsme si mohli hnedka pomyslet, že my jsme národ masařů a že bez uzeného, případně piva, to nepůjde. A opravdu, lidé vzali hrad Veveří útokem a skonzumovali 4 tuny masa. Moravské uzené je specifické tím, že moravské. Já si myslím, že to je značka sama o sobě, my můžeme říkat, že to je takové či onaké uzené, ale moravské uzené prostě je značka, na kterou si nenecháme sáhnout. Kromě kulinářských specialit si návštěvníci mohli prohlédnout třeba výrobky lidových řemeslníků. Nechyběla kuchařská show, pro děti bylo připravené divadlo, živé zvířátka a buřtíková hra. Pokud patříte k příznivcům uzeného a jeho slavnosti na hradě Veveří vám unikly, můžete je stihnout 1. a 2. března ve Valticích. Jarní prázdniny pro brněnské školáky jsou za dveřmi a přináší řadu možností, jak trávit volný čas. Například ZOO připravila pro děti oblíbený příměstský tábor mezi zvířaty. Tábor brněnské ZOO se během jarních prázdnin bude konat od pondělí do pátku, vždy od 8 hodin ráno do 4 odpoledne. Přihlášené děti se mohou zúčastnit každý den nebo třeba jen jednou. Každý den teda máme připravený jiný program a během vlastně toho týdne děti vlastně nahlédnou do zázemí zoologické zahrady. Každý den navštívíme nějakou expozici v zoologické zahradě. K vidění bude krmení zvířat, přednášky o nich i jejich přirozeném prostředí. Účastníci se dostanou i do zázemí safari nebo do stanice mladých přírodovědců. Prázdninový program na děti čeká i v Moravském zemském muzeu. Například v Dittrichštejnském paláci budou ve středu putovat pravěkem, ve čtvrtek obdivovat pestrobarevné minerály a v pátek zkoumat pravěké lidské kostry. Celkem 13 táborů naplánovali ve středisku volného času Lužánky. Tématy jsou sebe
sebeobrana, výtvarné a rukodělné činnosti, počítačový tábor nebo tábor se zvířátky. Ten program se vždycky skládá ze dvou částí. Je to nějaká část odborná, třeba výtvarný tábor, budeme vyrábět krasohledy a v druhé půlce dne je to vždycky nějaké sportovní vžití, nějaká procházka, nějaké hry, takže vždycky je to část odborná a potom část taková všeobecná. Ve Hvězdárně na Kraví hoře je pro nejmenší určený pohádkový pořad o živočiších kolem kouzelného útesu v oceánu. Pro starší děti i dospělé je nachystaný program o buňkách v lidském těle, výstava Příběh sluneční soustavy, prohlídka mikroskopických organismů i pozorování noční oblohy. Na mimořádném zasedání se v pátek 14. února sejdou brněnští zastupitelé. K projednání budou mít jediné téma – Amazon. Tento internetový obchod chce na černovických terasách vybudovat logistické centrum, ve kterém zaměstná 2 až 4 tisíce lidí. Podmínkou smlouvy s městem bylo vybudování dálničního přivaděče. Do doby, než se ho podaří vystavět, vyjednalo vedení magistrátu kompenzace ze strany Amazonu. Město Brno nabízí k prodeji dotované kompostéry. Zařízení určená k recyklaci biologického odpadu získají majitelé rodinných domů, rekreačních objektů, ale i bytových domů za polovinu nákupní ceny v Envy centru v areálu brněnské spalovny na Jedovnické 2. Podmínkou je ovšem absolvování školení k domácímu kompostování na téže adrese. Pokud chodíte do brněnské zoo a fotografujete, můžete se zúčastnit nové soutěže s názvem Objektivem návštěvníka. Ta potrvá do 25. března a přihlásit do ní je možné 1 až 3 snímky pořízené přímo v této zoologické zahradě. Na jejich webových stránkách najdete potřebný formulář i podmínky soutěže. Na autory oceněných prací čekají celoroční vstupenky do zoo a wellness pobyty. Čela radnice městské části Brno-Chrlice, mimochodem jedné z nejseverněji položených vinařských obcí na Moravě, stojí Ivana Telecká. Bývalou učitelku mateřské školy zvolili místní na kandidátce Sdružení pro rozvoj Chrlic. Chrlice a jejich starostka Ivana Telecká mají za sebou v poslední době řadu větších projektů, které by měly lidem bydlícím v jihovýchodním cípu Brna zpříjemnit život. Jmenujme třeba dostavbu dopravního terminálu nebo vybudování rekreačního biocentra. Jako nejdůležitější možná považuji přístavbu mateřské školy, kdy se podařilo vlastně otevřít budovu pro 56 nových předškolních dětí a 2 zahrady. Zrekonstruovat. Máme připravenou projektovou dokumentaci k výstavbě hasičské zbrojnice nové, která je opravdu velmi důležitá, protože jednotka sboru dobrovolných hasičů by potřebovala tohleto své zázemí ke své činnosti. Dále je to projektová dokumentace, která je připravena pro vybudování sportovní haly. Chrlice si navzdory novému modernímu sídlišti plnému mladých lidí zachovávají venkovský ráz. Do obce se více lidé stěhují, než z ní odchází a žije se tu bohatým spolkovým životem. Velmi činný je klub žen, který pomáhá městské části se spoustou aktivit, starají se o zábavu pro děti, dělají maškarní plesy, dělají mikulášskou zábavu, pořádají každoročně rejčarodejnic kolem 30. dubna. Velmi činný je taky klub důchodců, spolek pro zachování kulturních tradic, ten sdružuje mladé lidi, takže pořádají hody. Během 5-6 let se počet obyvatel Chrlic podstatně zvýší, ze současných 3200 až téměř k 5000. Představa do budoucnosti, která nás trošičku těší, trošičku děsí, je výstavba velkého sídliště mezi Tuřanami a Chrlicemi. To je Ovčírny Žlípky, mělo by být realizováno mezi rokem 2018 až 2020 a tam by mělo být 1500 občanů. Rychlý rozvoj Chrlic nelze zvrátit, místní však hodně zlobí špatné dopravní spojení do centra Brna. Na rozdíl od minulosti musí lidé při svých cestách přestupovat v Komárově.
To, co trápí místní občany nejvíce, si myslím, že je zrušení městské hromadné dopravy linky 63, která nám umožňovala dojezd až do centra města, a z důvodu vlastně takových nějakých ekonomických úspor se vybudovala linka, nebo zřídila linka 59, která končí v Komárově. Prioritami do budoucnosti je získání dotací na zateplení základní a mateřské školy, dokončení kanalizace a realizace kruhového objezdu na křižovatce ulic Davídkova, Rebešovická. Brněnské kolo je název talentové soutěže pro děti a mládež do 21 let, kterou každoročně pořádá Turistické informační centrum v Brně. Letos už po 34. Brněnské kolo zahrnuje i čistě hudební kategorii Brněnský vrabeček. Pěvecké a instrumentální výkony předváděli soutěžící v úterý 11. a ve středu 12. února. Zápolí se přitom i v dalších uměleckých kategoriích. Skládá se z literární soutěže, z psaní, jakože buď básní nebo esejů, povídek, cokoliv. Potom v prezentaci klasické hudby na klasické hudební nástroje a zpěv. A potom populární píseň, hudební skupiny, duo a všechno, což je dneska, to je ten brabeček. Velký zájem byl jako každoročně o literární kategorii, do které soutěžící posílali své práce prostřednictvím internetu. Nejlepší z nich výjdou v almanachu. V sále Břetislava Bakaly však zněla výhradně hudba. Děti zpívali spoustu starších i současných hitů. Zaplať pámu, že ty děcka zpívají a hrajou. A že si to můžou mezi sebou vyzkoušet, jak to funguje na pódiu, a že můžou dostat další motivaci, aby to dělali. Výběr skladeb je strašně důležitý. Zejména u těch účinkujících, u těch zpěváků, zpěvaček, ty balady, oni si to vybírají, ale pak se to obtížně zvládá. Taky balada je nezábavná, dlouho trvá a tak dále. Brněnský vrabeček sice není postupový svým účastníkům, ale určitě dává cenné zkušenosti i reflexy vlastních schopností. V minulosti se mezi jeho vítězi objevili i zpěváci, kteří se pak úspěšně účastnili celorepublikových talentových soutěží. Brněnští extraligoví volejbalisté drželi v novém roce úspěšnou sérii 4 vítězství z 5 utkání. Ta jim vynesla 6. místo v tabulce extraligy k duelu 17. kola nejvyšší české soutěže proti 9. Aeru Odolená Voda. Proto nastupovali v roli favorita. Tým volejbal Brno roli favorizovaného celku neunesl a v přímém souboji o výhodnou pozici pro budoucí play-off prohrál s Aero Odolená Voda hladce 0-3. Dnešní zápas na začátku ovlivnila chyba rozhodčího za stavu 22-20 v prvním setu, kdy si vyloženě vymysleli něco, co nebylo, ale nás to nesmí takhle rozhodit. Brněnští volejbalisté odevzdali zápas za hodinu a čtvrt po setech 22-25, 14-25 a 22-25. Od sporného okamžiku v koncovce prvního setu, kdy jim za vyrovnaného stavu 22-22 odpískal rozhodčí hru v síti, znervózněli a vyklidili pole. My se nemůžeme vymlouvat na rozhodčí, my víceméně jsme nehráli my, jako to jsou jeden, dva balony, ale to nás nemůže zlomit. Prostě my jsme si to zkomplikovali sami, protože myslím, že v prvním setu jsme udělali 8 nevinucených chyb a to je strašně moc. Do konce základní části extraligy zbývá 5 kol. Brněnští volejbalisté v nich potřebují uhrát body, aby v play-off části nenarazili hned na favorizované České Budějovice nebo Zlín. Nejbližší příležitost budou mít v sobotu 15. února, kdy ve své hale v Kounicově ulici od 17 hodin hostí tým České zemědělské univerzity Praha. Před 75 lety v únoru roku 1929 uhodily silné mrazy. Teploty klesly až ke 40. Kvůli nedostatku uhlí vyhlásil ministr školství mezi 15. a 28. únorem uhelné prázdniny. Užívali si je i děti z Brna. Další historické zajímavosti nabízí naše kalendárium. Před 545 lety probíhala válka o český trůn, která se krutě dotýkala Moravy. Posádka hradu Špilberg ve službách Jiřího z Poděbrad se 12. února 1469 po téměř 8 měsících obléhání vzdala uherskému vojsku Matyáše Korvína. Podmínkou byl čestný odchod obránců hradu i se zbraněmi.
Pěvecké sdružení moravských učitelů stále patří k nejlepším vokálním souborům v České republice. Na začátku 20. století mělo ale naprosto unikátní postavení. Koncertovalo po celé Evropě a psal pro ně třeba Leoš Janáček. Zakladatel souboru Ferdinand Vach se narodil v roce 1860 a zemřel 16. února 1939 v Brně. Byl nejenom sbormistrem, ale také hudebním skladatelem a dirigentem. Za svou činnost dostal řadu vyznamenání, třeba státní cenu Československa, slovenskou cenu Izabely Kastilské nebo rytířský řád italské koruny. Už třetím rokem mohou rodiče předškoláků používat elektronickou kontrolu zápisů do brněnských mateřských škol. Systém má zajišťovat větší transparentnost přijímání do mateřinek. Elektronický zápis funguje souběžně s klasickým vypisováním papírových formulářů. Ty sice rodiče stále musí vyplňovat a přinést při zápisu, ale výhodou internetové registrace je získání většího přehledu o tom, jakou šanci na přijetí do konkrétní školky jejich dítě má. V těch předešlých letech vždycky ty děti se přihlásily na několik mateřských škol a blokovaly místa a potom až v průběhu září a října nastoupili na jednu mateřskou školu a až teprve v průběhu září a října se uvolnili další místa a ty rodiče potom je obsadili dodatečně. Přihlášené děti podle několika kritérií získávají body, díky kterým se posunují v pořadí. Boduje se zejména věk a bydliště, detaily se ovšem průběžně upravují a vylepšují. Jedna z těch výhod je ta, že rodiče si mohou tu přihlášku vyplnit doma. Oni na základě toho, že udají do systému rodné číslo, dostanou nezaměnitelný kód dítěte, s kterým pak dále postupují v celém systému, aby dále v tom systému se neobjevaly rodná čísla nebo některé tyto údaje o dítěti. A oni potom mají výhodu, že jakmile se zaregistrují v některé mateřské školce, tak mohou sami sledovat, jak se to dítě v té mateřské školce pohybuje, jakou má naději na přijetí. Úředníci zároveň mysleli na ředitelky mateřských škol. I pro ně by totiž tento způsob zápisu měl znamenat zjednodušení při přijímání uchazečů. Právě kvůli zásahu do kompetencí vedení školek se ale do elektronického programu nezapojila městská část Brno-Střed. Její představitelé si totiž nejsou jistí, jestli nový systém není v rozporu se školským zákonem. Jako jediní v Brně tak stále umožňují pouze papírový zápis. Celý systém podle nás je o tom, že ředitel školy stanovuje kritéria a ředitel školy rozhoduje o přijetí. Není možné podle našeho pohledu na věc nakázat všem ředitelům, že nutně a nadevší pochybnost mají mít stejná kritéria pro přijímání těch dětí. Ačkoliv se centrální část města nehodlá k elektronickému zápisu připojit, snaží se alespoň vyjít veřejnosti vstříc poskytováním informací. Používá k tomu mimo jiné webovou stránku mateřinkyvcentru.cz. Tam je přehledně zpracováno 24 našich námi zřizovaných mateřských škol. Stejně jako v tom městském systému. Školku si virtuálně můžete prohlédnout, najdete tam informace, kde sídlí, jaké má kontakty, kdo je ředitel, jak to funguje, jak to tam i vypadá, je tam dostatek fotografií. Na stejném místě jsou k dispozici přihlášky, které je možné si vytisknout a zanést do školky. Informace o zápisu lze nalézt na stránkách zapisdomošo.brno.cz. Zaregistrovat dítě na webu je možné do konce února. Sběr tištěných přihlášek bude od 3. do 4. března. Výběrové řízení začíná 10. březnem. Milí diváci, to je z aktuálního brněnského Oka všechno. Díky za pozornost a přeji hezký zbytek dne.